Ahoj, já jsem Ksero. vítám vás u dalšího komentovaného replaye. tentokrát uh, to budou vlastně dva komentované replaye v jednom a uh, v obou replayích uh, uvidíme desítkový baťáka, který dostal v uh, posledním peči buff a to buff interklipu. Uh, baťák měl předtím interklip 3 vteřiny, teďka to snížili na 2,8, což ve finálním výsledku snižuje celkový uh, celkový... Jako gun unload, teďka mi vypadlo to slovo, prostě to, jak rychle Baťák vystřílí ty tři náboje, tak je on 0,4 vteřiny kratší, což není úplně jako nic, co by z Baťáka teďka dělalo, jako nejvíc OP brutální imbatank ve hře, ale je to příjemný buff, který vám kolikrát docela pomůže stylem, že stihnete občas dát nějakou ránu, kterou byste nějak nestihli. A tohleto chodu okolností, tahle ta bitva, tahle ta první, tak uh, byla hnedka první bitva, uh, potom peči, po tom to znamená, jsem stál peč a tohle byla hnedka první hra. Ta druhá bitva byla zahraná o pár dní později a taky bude na Zimní Malinovce akorát z druhé strany. Takže uh, se pohodlně usaďte. A dáme si nějakého baťáka. Ještě předtím, než zapneme tuhletu bitvu, tak chci moc krát poděkovat všem členům uh, tohle kanálu. Díky moc guys za podporu, moc si toho vážím. Uh, je vás docela hodně, už skoro 70. Uh, nevím, co na to mám říct. Fakt moc děkuju. Pokud byste i vy, uh, někteří nečlenové chtěli podpořit uh, mě, můj kanál, moji tvorbu a tím pádem získat docela zajímavý výhody, můžete navštívit popis Tohle videa, hnedka první odkaz, rozkliknout a dozvíte se víc. Uh, tak jo, jdeme na tu bitvu. Uh, co se teda matchmakingu týče, mm, čtyři desítky, tři devítky, uh, jsem jedinej uh, jako baťák v našem týmu. Uh, enemy tým má taky jednoho. Mám ještě Sheridana. a uh, já s baťákem většinou nejezdím dolů, což může být diskutabilní, ale já jsem viděl podle toho enmáckého setupu, že mají tři heviny. A já jsem chtěl zkusit uh, ten interklip ten Buffalo Interclip, který se úplně přesně hodí na pozici tadyhle, tadyhle v tomhle tom křovíčku. Protože většinou tady ten, ten Interclip potřebujete, abyste stihli dát rány, než vám ty tanky zajedou a tady hnedka docela dvě s <laughs> rány na track toho Emila a hnedka mám 900 damage a můžu odejít pryč. Takže zatím ideální začátek bitvy. Tady mě e, něco myslnulo. Bohužel, ten Tiger tam čekal. Fakt jsem jako nepředpokládal, že ten JT bude stát takhle na openu, Dal mi jednu ránu, ale mm, s tím se asi musím nějak smířit. No a, a přemýšlím teďka, kde dál budu moc na farmě nějaký damage. E, pořád se tady tam někde okolo toho midu, protože chci. Ne, nechci být daleko od. Já to pauznu. Nechtěl jsem být daleko uh, od prostě té midové pozice, kde předtím ta 121 byla někde tady dole a teďka jsem tady objevil toho Baťáka, JTho a celkově ten enemy tým jako docela, docela zrotoval, mám tady na midu čtyři tanky, uh, tradili jsme s Baťákem nějakou ránu a teďka jsem ztratil už docela nepříjemně HPček, a Baťák mě tady naštěstí mysnul. já přibím klip a musím teďka ujet, bohužel ten nepřátelský Baťák mi dal ještě jednu, to znamená, že v tuhletu chvíli už hraju jenom z 879 HP. Což není úplně jako ideální. A musím to teďka zahrát nějak safe, protože nechci ještě umřít, ta bitva sotva začala, já jsem bez HP nemilé. Uh, Tadyhle budu zkoušet toho Emila. Uh, mám na Baťákovi kalibrovky a vidíte, že i baťák probije uh, Emila hýtama do věže. Nebo taky ne, ta druhá rána, bohužel asi padl nízký penerol. No ale. Mám zase skoro nabitý zásobník a uh, změním teďka úhel útoku a sesekám toho JT-ho. Takže jedna rána, druhá rána. Ten interklip je... Ten buff toho interklipu je, jako je to poznat. Uh, pamatuju si, jak už nějakou dobu zpátky byl jeden test server, kde měl Baťák uh, dvě a půl vteřiny. A to bylo hodně zajímavý. zajímavé. Jako, já, si, já si myslím, že by Baťák klidně ty dvě a půl vteřiny nemít mohl. Aspoň... By ho to trošku vrátilo do mety, přece jenom Vickers je, Vickers je lepší light, nebo každý z těch tanků má nějaký svý výhody a nevýhody, ale Vickers je overall asi lepší tank. A kdyby měl Baťák 2,5 vteřin interklip, tak si myslím, že by byl jako mnohem víc kompetentní. Uh, no, to je ale asi jenom můj názor. Uh, enemy team teďka to srovnává, já jsem si tady našel s do boku, uh, dávám mi tady docela easy clip všechny tři rány. No a už mám kill, už mám 3900 damage, uh, skoro je furt tak nějak vyrovnaný, ale teďka mám nepříjemný pocit, že ten náš Emil tam umře, protože na něj prostě naj najeli uh, dva tanky a já teďka musím ujet, protože na mě jede ta je stovka, naší nějak ještě jako bouncujou, takže já teďka musím ujet. Protože já jsem od něj z trochu smůly uh, na H. Ale našel jsem si tady ještě do něj nějaký rány. Uh, dal jsem mu tady dvě, a což je více jako nebudu riskovat, zapínám opičí kapky, přibím a ujíždím. Naše dva tanky jsou nahoře. Je to M6, která má ještě HP, a Waffle, která má ještě HP, ale přece jenom máme proti sobě ještě čtyři tanky. Já si tady zkoušel najít nějakou pozici, jestli neuvidím to Metko nebo tu S75. Bohužel jsem neviděl. A teďka vidím, že to E-kilo jede. A teďka jsem potřeboval, aby mě nespotl. On mě bohužel teďka spotl. To znamená, že se na mě instantně otáčí a to pro mě není vůbec dobrý. Ale pokusím se nějak s tou s vypořádat. Mám furt na ty hity, jo, jsem gold whatever, já tu bitvu chci vyhrát. Bohužel tady dvě rány do té estovky nevyšly a já jsem tady už byl trošičku nervózní, protože jsem viděl, jak ti naši brutálně ztratili HPčka. Hlavně tam 60, která byla skoro full HP. A já si teďka nějak musím pohrát s tou s protože nám umřela už ta wafle. M-šedina umře v zápětí, a to není vůbec dobrý. Uh, takže bohužel tadyhle uh, mě potrolo dělo, tady jsem neprobil. Ta s mě předtím naštěstí myslela, ale z tohohle zásobníku jsem probil jenom jednu, což se mi vůbec nehodí. A já teďka musím musím zase jako někam uh, ujet, protože ta estovka mě může zabít. Uh, výhodou je, že ta 121 vím, že je na dvě rány. nepamatuju si, kolik má ta S75, ale taky nebude mít moc. To znamená, že v tuhle chvíli mě stačí nějak, nějak si najít tu 121, zabít si s 5 na 3. Tady tadyhle je docela štěstí, že jsem trefil ten hit mezi tím, mezi tady tím domečkem, který, tady tím, který by normálně ten hit požral. Zabijím si tu 120 a vím, že ta s 75 jede takhle někam sem. Takže já si okamžitě nabím zásobník, spotuju si ji na proxy a tím, že jsem velmi pohyblivý, tak si tady s ním můžu jako dělat víceméně co chci. Nesmím zapomenout na tu s která mě tady za chvilku pravděpodobně píkne. najíždím na tu s 75 Mám nabitý hýty, sekám kamí tady do kopulky. Bohužel, tady dle mě potrulo opět dělo a já ho bouncnu. Takže uh, mám teďka už 6151 damage, z 1v3, už tady je 1v2 a jsem velmi blízko vinu. Tu SM5 si teďka už musím nějakým způsobem zabít, uh, což se mi taky povede. Právě teď. Ne, nepovede, nepovede, nepovede. Uh, kecám, kecám, kecám. Beru zpět. Uh, já jsem se myslel, já jsem, to, už jsem to zahrál nějakou dobu zpátky, tu bytu, nepamatoval jsem si to. Já jsem uh, byl greedy po té S75, chtěl jsem ji dopnout a objevala se tady ta S100. Já jsem do ní dal jednu ránu a on mi bohužel, on mi bohužel snapshotnul, on mi bohužel snapshotnul kopuly, což bylo velmi, velmi nepříjemný, protože, nevím, podle mě, podle mě mě neměl trefit kdyby mě netrefil, tak bych tu S100 zabil, to znamená byl by to další 200 damage a nejspíš bych se zabil i tu S75, takže bych měl skoro sedmičku, byl by to kolobán, ale i tak docela pěkná hra, bohužel s byl prostě lepší. Takže tuhle bitvu docela smolně prohrávám, mm, zamrzla mě, zamrzla mě tato, ale uh, i tak to bylo Mčko uh, a High Caliber. 15.1 base, ta M šedina něco zahrála, ale jinak to byla prostě tragédie ten můj tým, bohužel, jako nezahráli vůbec nic. Co se týče efektivity střelby, nic moc, 30, 29, 25, jako vytříl jsem ranec nábojů, možná si se všimli, že mi jich už na konci moc nezbylo, bylo tady ještě nějaký skoro 13 asist, takže nějak přes 7,5 tisíce kombi, docela, docela pěkná hra, ale bohužel, bohužel teda pro herní. Uh, máme tady ještě druhou bitvu uh, s Baťáčkem na Malinovce, ale z opačné strany, která už bude výherní. A uvidíme, uvidíme sami, jak se tahle ta bitva vyvine. Uh, co se teda matchmakingu týče, jsou tam opět čtyři desítky, tři devítky. Uh, jsem jediný light ve hře, což se určitě hodí. A uh, teďka já, já jsem přemýšlel, jestli nemám jít doprava, nebo doleva, uh, že bych opět hrál, že bych opět hrál to město. Ale z této báze, já si myslím, že z této báze je trošku lepší jezdit dolů. Protože uh, z této strany nemáte v tom městě tak dobrý pozice. Uh, hlavně tam nemáte tak dlouhý ten nájezd. Z té druhé strany. Uh, vy v podstatě můžete spotnout nepřátelské tanky už tady od té camper pozice, jak přijíždějí tady celou tu dlouhou cestu až za ty skály. A z týhle báze, tam ten nepřítel má ten kros mnohem kratší a je tam krytý ještě barákama. Uh, myslím si, že tam ta strana je lepší na město a uh, tady ta, na který jsem teďka, tak je lepší na. Ten spodek. Už jenom z toho důvodu, že to máte o něco blíž do toho křoví a, a máte tady lepší terén, že vy se tady můžete líp najet do toho křoví a můžete střílet. Uh, takže já využívám teda hnedka právě to křoví, uh, jakož tady se dá pěkně využít uh, nějaký ty buše, tak jsem tady hnedka zkoušel ránu na tu třicítku, bohužel uh, jsem to nějak netrefil, takže si přebím, dělám jakoby nic a vám se docela agresivně dopředu. Chtěl chtělo by to, chtělo by to, aby jeden nebo dva tanky pušnuli se mnou, máme tady čtyři tanky, takže kdyby se ti naši rozjeli, tak tady to 30B s tím alienem naprosto jako rozbijeme. Já jsem tady našel wafly, která o mě zatím úplně neví, takže jsem jí tady dal hnedka hečko a hnedka druhý hečko, takže hnedka na dvě rány 800 damage. A třetí ránu se nechávám na tu třicítku. Přebím si uh, netka pěkně ponerf, ponerfená wafle, která je už teďka na one shot. Uh, bohužel naše třicítka, teda enemy třicítka zabíjí naši 5 a my už prohráváme 0-2. A teďka se tady objevilo docela dost enemy tanků. Bohužel mě tady ještě potrlo dělo, netrefil jsem toho aliena. Uh, Waffle mi vyjela pod dělo. Uh, tu jsem zabil. Dorovnáváme, už to je 2-2. Já přebím klip a... Teďka budou pravděpodobně hodně agresivní. Uh, můj plán je takový, že teďka nalítnu na tu horinu. Uh, já jsem prostě pohyblivější než horina, takže já tu horinu prostě uh, budu, budu kroužit. Tady jsem se pokoušel o trek, ale baťák nemá úplně velký modul déměč. Uh, dávám celý klip do horiny a jsem na něm pořád nalepený, aby mě nemohl nějak obtočit. nepotřebuju, aby mi dal ránu. Uh, Neuplynuly ani, ani dvě minuty hry a skóre už 2-4 prohráváme o dva tanky. Enemy tým uh, naprosto přejel ten vršek, což není úplně uh, není úplně příjemný. Ale já už mám skoro nabitý zásobník, uh, zabijím tu horinu a tadyhle už uh, s tím petnem zabijeme i toho aliena. Já jsem tady na ně nemohl najít ránu uh, až teď. Už mám třetí kill, 2600 damage, uh, srovnáváme tím pádem na 4-4. Uh, a já jsem v podstatě pořád full HP, zramoval jsem se, tam koukám za nějakých 14 HP do té horiny ale jsem jak full HP. Uh, ta naše šedá dvojka má, tak, má ještě nějaký hápka 780 na 5 má taky HP, takže docela v pohodě. Můj plán byl teďka takovej, že uh, si najedu sem do toho křoví, no, objevila se tady stovka, takže uh, já jsem se teda na to křoví vykašlal a uh, rovnou tady. Rovnou tady tu stovku. Bohužel, Opět mě tam potopila textura, je smutný, že, že Wargaming prostě furt neumí upravit ty textury tak, aby to bylo nějak jako použitelný. Bohužel, tady jsem dostal nepříjemnou ránu od toho Emila a jede na mě i to e-kilo. Naštěstí ti naši, ti naši to e-kilo docela farmí, takže teďka asi bohužel tu ránu jako dostanu, chtě nechtě, ale uh, daří se mi tady tu e-stovku uh, obtáčet, Uh, a v tu chvíli on jako nemůže úplně úplně nic moc. Emil zabíjí tu šede dvojku a zbývá už jenom ten Petn, který má 11 set, a já, který má 873 hápek. Uh, Ta Estovka v tu chvíli už vím, že je prostě moje. Uh, on se na mě nemá šanci stihnout uh, točit. Já tím, že mám ještě nabitý vykřičník, tak jsem si high roll nul, zabil ho na tu jednu ránu. No a teďka se tady objevil Emil. Uh, Mysnul mě, já jsem si ho treknul a on pravděpodobně teďka nabídí, protože nějak jako do mě nestřílí a na, já zapínám opičí kapky a ujíždím. Ten Emil mě trekuje za nula, což je obrovský štěstí. Ten Petn si poradil s tím druhým enemy tankem a v tuhle tu chvíli už to nějakým způsobem musíme prostě vyhrát, protože Emil nemá dpmko. Já tam nalítávám, on mě bohužel trekuje přemýšlím teďka, kolik může mít nabitý chrán, ale v tuhle chvíli už to je jedno. Objíždím si ho, dávám si svůj pátý kill, a 5200 damage. Není to žádný úplně zázračný damage, ale spíš tuhle tu bitvu ukazuju z toho důvodu, jak se to otočilo, protože jsme měli docela silnou HP nevýhodu, i jsme prohrávali na tanky dost. A byl to docela pěkný play s tím batem. Opět tady byl vidět ten interklip. V určitých situacích to rozhodně může pomoct, už jenom díky tomu, že vy tím, tím že skoro o půl rychleji nabijete, tak vlastně o půl rychleji nabijete celý klip. To znamená, že tenhle ten buffík trošku zvedl DPM, -ko. ne o moc, ale o malinko, jo. A baťák je teďka jako úplně strašně dobrý tank. Baťák byl za mě vždycky dobrý tank, já mám bata fakt rád, mám na něm přes tisíc bitev, ale. Uh, teďka je Baťák jednou z mých uh, jako fakt oblíbených desítek, uh, kterou, kterou, si zahraju na publiku. Takže tak, uh, bylo to teda MK uh, válečník High, kalibre Caliber Redley, uh, opět nějakých 15-10 base. Ten Petner hrál pěkně, uh, s tím Petnem jsme ve dvou tu bytu v podstatě vyhráli, jinak ten tým ta šedá dvojka, takhle dobře. My takhle tři, co jsme tam zůstali na konci, jsme něco zahráli, ale pak tady byla uh, doslova nula. <laughs> jako 128, 280, to nejsou rozhodně ty damage. 23, 20, 19, efektivka, nic moc, 200 assist. Uh, taky jsem měl lepší spoting hry, ale mm, ten baťák v této v týletý bitvě sloužil spíš jako damage dealer, než jako spotter. Tak jo, uh, Tohle by byla teda druhá bitva s Batem, a měli bychom tím pádem obě bitvy s Batem uh, projetý. Uh, já si myslím, že Baták po tom buffu je fakt zajímavý. Uh, ten tak má pro mě tak nějak všechno, je to pohyblivý, má to dobrý dělo, uh, kamo, dohled, spoustu atributů toho tanku jsou, jsou fakt jako, nebo ty atributy toho tanku jsou fakt skvělý. A uh, pokud jste trošku zkušenější hráč a uh, tak nějak dokážete přemýšlet nad tou bitvou a trošku máte mechanické schopnosti zásobníků a spottingu, tak, tak Baťák může být pro vás fakt dobrý tank. Uh, budu po vás chtít do komentářů napsat váš názor na Baťáka, uh, co, si, co by třeba podle vás měli ještě buffnout, nebo jak byste vy Baťáka třeba upravili, uh, za mě říkám v Wargamingu dejte mu 2,5 vteřiny interklip, malinko, malinko delší uh, reload celého zásobníku a bude to úplně top. Tak jo, moc krát vám děkuji za sledování. Doufám, že se vám tohleto video líbilo. Pokud ano, rozhodně tam hojte palec nahoru. Odebírejte tenhle kanál, pokud jste tak ještě neučinili. Podívejte se do popisu tohohle videa, kde naleznete uh, odkaz na můj Discord, kam se rozhodně připojíte a taky odkaz na můj Instagram, kam dávám sem tam nějaký updaty, uh, fotky, storíčka, takže mě tam můžete stolkovat. Tak jo, díky moc, že jste koukali. Uvidíme se u nějakého dalšího videa nebo streamu a zatím ahoj.